Vítejte u nového videa. Pokud jste klikli na toto video, pak vás pravděpodobně zajímá, zda morské pány skutečně existují. Zůstává to velkou záhadou. Někteří lidé si myslí, že jsou skutečné, zatímco jiní tvrdí, že to jsou jen kapucňáci. V dnešním videu vám ukážeme 20 morských panen, které údajně zachytila kamera. Napište mi do komentářů, zda věříte, že morské pany existují. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Mohly by morské pany přece jen existovat? Pokud máme věřit následujícímu videu z YouTube kanálu Bluestone National Park Resort, tak ano. Video má pouhých 5 sekund, ale možná je to důkaz, že morské pany se neobjevují jen ve filmech od Disneyho, ale jsou to skutečná stvoření, která mohou plavat v oceánech. Video zřejmě natočila rodina z anglického Northamptonu, když byla na dovolené v Bluestone. Byli zrovna na cestě na ostrov, když jejich nejmladší syn Tom šokovaně spatřil, jak se ve vodě něco pohybuje. Podle vyprávění nemohl uvěřit svým vlastním očím. Na videu je vidět, jak bájený tvor odplouvá od lodi a nakonec zmizí. Číslo 9. Toto musí být jedno z nejrealističtějších videí zobrazujících morskou panu. Podle mě je taky dost děsivé. Na videu vidíte, jak rybáři panikaří, když ve své síti spatří podivný úlovek. Když se rybáři na lodi rozhodnou síť zvednout, jasně vidíte, jak se z ní vynoří humanoidní bytost s rukama podobnýma morské paně. Rybáři se snaží tvora chytit, ale kvůli příliš velkému pohybu síť spadne zpět do vody. Jednou z věcí, kterou můžeme jasně vidět, je však ruka morské pany, která by jakoby síť trhala. Věříte, že tito rybáři skutečně chytili morskou panu? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 8. Fotografie morské pany z ostrova Maine je jednou z nejzáhadnějších fotografií stvoření, která kdy byla pořízena. Po zhlédnutí této fotografie budete určitě přemýšlet, zda morské pany existují nebo ne. Na videu vidíme, jak záhadná morská pana leží na ostrově. Fotografie byla zveřejněna 13. června 1967 a příběh je následující. Několik svědků na trajektu vidělo v dálce něco, co nakonec vypadalo jako morská pana. Vyprávěli, že měla dlouhé stříbřitě blond vlasy a spodní část těla připomínala rybu. Noviny, které článek uveřejnili, hovoří o morské paně s dolíčky v obličeji. Někteří vědci tvrdili, že viděli tuto morskou panu, jak ukusuje z velké ryby. Byla nalezena na severozápadním rohu ostrova Maine v Helen Point v Kanadě. Jedny noviny s názvem The Settler dokonce nabízely $25,000, pokud někdo najde důkaz o existenci této morské pany. Vědci místo prohlédli, ale nic nenašli. Co myslíte, že to mohlo být? Číslo 7. Následující video pořídil někdo, kdo si všiml podivných mužů v ochranných oblecích v místním parku, který byl uzavřen. To, co se stalo poté, vás donutí přemýšlet, zda morské pany náhodou neexistují. A taky zda o nich vláda ví, aby je před lidmi skryla. Muži jsou oblečeni v jasně žlutých ochranných oblecích a zdá se, že někoho vytahují z jezera. Na první pohled se zdá, že se neděje nic neobvyklého. Když se však video přiblíží, vidíme tělo s tmavě zeleným rybím ocasem. Mohla by to být morská pana? Vypadá to, že horní část těla patří člověku a spodní část rybě. Autor videa se také snažil přiblížit se s kamerou, ale v určitém okamžiku ho muži spatří a on se rozhodne utéct. Takže bohužel nevíme, co se stalo dál. Číslo 6. Pokud jsou morské pany skutečné, zajímalo vás někdy, jak vypadá jejich každodenní život? Pokud se někdy s nějakou setkáme, budou přátelské jako Ariel? Nebo jsou to ta děsivá stvoření, která lákala dávné námořníky do morských hlubin? Toto video natočené dronem ukazuje několik morských panen, které plavou v oceánu. Zdá se, že migrují na jiné místo, stejně jako velryby nebo delfíni. Někteří lidé tvrdí, že to nejsou morské pany, ale jiní mořští tvorové. Ale pohyby, které tvorové vytvářejí, skutečně vypadají jako pohyby morských panen. Co myslíte vy? Číslo 5. Tento australský potápeč se užíval natáčení malých rybek v oceánu, když v tom z dálky spatřil blížící se postavu. Voda vypadá na zelenale kvůli řasám. Ale to, co se děje dále, je dost děsivé. Z ničeho nic si objeví morská pana a vypluje na hladinu oceánu. Že by v našich vodách plavaly bytosti podobné lidem? Potápeč také říká, že byl v šoku, když se s morskou panou setkal. Někteří lidé v komentářích však tvrdí, že se pravděpodobně jedná o člověka v kostýmu. To však nikdy nebylo oficiálně prokázáno. Stvoření skutečně vypadá jako morská pana, ale jestli to byla skutečná morská pana, se bohužel nikdy nedozvíme. Číslo 4. V následujícím videu se tým z Animal Planet vydal hledat morské pany poté, co se dozvěděl, že je lidé pozorovali na severovýchodním pobřeží Grónska. Vydali se studovat moře prostřednictvím ponorky a v jednu chvíli byli šokováni. Jak můžete vidět, podivný tvor připlave a přiloží ruku k okénku ponorky. Tým výzkumníků, který tyto záběry pořídil, vyprávěl svůj příběh v dokumentu stanice Animal Planet. Podle nich existuje velká šance, že morské pany jsou skutečné, ale mohou také vypadat dost děsivě. To, co jsme viděli na videozáznamu, rozhodně nebyla morská pana od Disneyho.
Když se jeden z mužů rozlíží kolem sebe, vidíme ploutve, které jakoby pocházely od podivného tvora. Mohl by být tento napůl člověk, napůl ryba morskou panou? Nebo mohlo dojít k manipulaci s videem? Co si myslíte vy? Číslo 3. Věřte tomu nebo ne, ale existuje několik zpráv o morských panách, které byly spatřeny na Filipínách. A toto další video by klidně mohlo být skutečné. Podle něj se morská pana údajně pohybuje ve vodách letoviska London Beach v Gensnu. Žena jménem Jovelyn Balinas vytáhla kameru a podařilo se jí natočit záda morské pany s blond nebo oranžovými vlasy. Na videu je slyšet rozhovor lidí, kteří jsou velmi šokováni. Podle nich to však nebylo první spatření morské pany. Bájný tvor se objevoval a vystupoval na břeh, když byly vysoké vlny. Někteří tvrdí, že morská pana dokonce připlavala na pláž. Věříte těmto lidem? Číslo 2. Na následujícím videu vidíme hlavu morské pany, která mizí ve vodě. Video prý bylo natočeno u malého jezera, kdysi na Jamajce. Když tvor vyleze z vody, vidíme, že má dlouhé tmavé vlasy. Osoba, která ji natáčí, je šokována a v důsledku toho morská pana zmizí pod hladinou. Podle příběhu morská pana plavala proti proudu. Podle osoby, která událost natáčela, byl však proud příliš silný na to, aby proti němu plaval člověk. Mohla to být tedy skutečná morská pana? Co si myslíte vy? Číslo 1. Dva přátelé z Izraele údajně náhodou zachytili na kameru morskou panu. Původně se mysleli, že je to tuleň, který se potuluje po skalách. Podle mnoha lidí se jedná o vůbec nejvěrohodnější okamžik, kdy byla morská pana natočena. Chlapci okamžitě zavolali úřady, ale ty po prošetření nenašli žádné důkazy. Měli pouze videozáznam, na kterém si morská pana chlapců všimne a pak se ponoří zpět do vody. Dodnes není jasné, co přesně tento tvor byl. Pokud by to opravdu byla morská pana, bylo by to docela fajn. Ale je to vlastně také trochu děsivé. Věříte, že morské pany existují? Napište nám to do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud se chcete podívat na další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.